Hezký den, před námi jsou další zprávy televize TVS. V Hulíně opravují úzké chodníky mezi ulicemi Partizánská a Františka Kokeše. Jak stavební práce probíhají a jaké další investiční akce město chystá, se dozvíte právě teď. V současné době probíhá v Hulíně oprava chodníků mezi ulicemi Partizánská a Kokešova. Je to velmi specifická část města. Chodníky se totiž nachází v úzkém prostoru mezi domy. Je to takový docela náročný, spousta prací se tam musí dělat ručně. To je taková docela náročná oprava. Odměnou pro obyvatele této části bude brzy nejen nový povrch chodníků, ale také nové sloupy veřejného osvětlení. A není to jediná investiční akce, kterou město chystá. Největším plánem pro letošní rok byla generace sídliště Družba 2. Další etapa, my jsme jednu etapu dělali v loňském roce, bohužel čekáme pořád na výzvu z Ministerstva pro místní rozvoj, která měla být vyhlášena v tomto měsíci, ale zatím se, co se týká výzvy, nic neděje. Takže čekáme. V letošním roce by mělo dojít také k opravám chodníků na ulici doktora Stojana. Chystá se i kompletní rekonstrukce ulice Tylova. Na tyto akce máme finance zajištěny. Co se týká té velké akce na tom sídlišti, tak tam bohužel jsme závislí na přidělení dotace. Nejmladší folklorní soubor na Slovácku Věneček z Kunovic oslavil v neděli svým vystoupením 10. výročí. Představili se bývalí i současní členové souboru a cymbálová muzika Mladá Lintava. Dětský folklorní soubor Věneček vede od roku 2009 Zdeňka Hašková z Kunovic. Po celou dobu v něm učí prvním tanečním krůčkům, říkadlům a písničkám děti předškolního věku od 2 do 5 let. Od loňského roku jí pomáhá Alžběta Mičovská. Zdálo se mně přirozené, že by mohli tančit s maminkama, případně i měla jsem v souboru babičky, i dokonce tatínci tam byli. A tím, že oni vlastně ti děti tančí s tím nejbližším z rodiny, tak ztrácí zábrany a navíc si můžou všechno opakovat, ty písničky, říkánky, jako doma. Takže se mi to zdálo takové jako přirozené a proto tady ten souborek se vlastně založil. Na začátku bylo členy Věnečku jen 5 maminek se svými ratolestmi. Netrvalo dlouho a počet členů významně narostl. A to nejen z Kunovic, ale napříč celým okresem. Svůj předvedli v areálu Jízdy králů v Kunovicích. Mladí tanečníci ukázali, jak probíhají jejich pondělní zkoušky a připomněli některá taneční pásma. Zemčan má mrkvičku, Petr žel řekvičku, traka před sebou mele prdelu až k hradišťu. Představili se i bývalí členové, kteří kdysi chodili do Věnečku a dosáhli nějakého úspěchu, ať už ve verbířské nebo pěvecké soutěži, jako Tomáš a Matyáš Hoplíčkovi nebo vítěz soutěže Zaspívej slavíčku Šimon Janků. Včera jsem byl na soutěži verbířů a vyhrál jsem první místo, dělané první místo s Matoušem Pospíchalem. A já musím za tatíčkem co týden a za svoju galonečku. Za 10 let existence se v souboru vystřídala více než 100 dětí. Vystupovali nejen doma v Kunovicích, ale také v Uherském Hradišti nebo Uherském Brodě. Pravidelně se účastnili soutěže dětských folklorních souborů. Tady se sadu z Hradiště, dokonce tady byly děti z Boršic, u Blatnice, jo, protože opravdu tady ten souborek je takový ojedinělý tady na okrese, takže tím pádem vlastně tak se vyhledává, děti chodí. No a tím, že vlastně ti 5 odejdou, tak zase ty menší přibíráme. Děti pak pokračují ve starších dětských souborech jako Hradišťánek nebo Omladinka. Už po druhé se v Green klubu kulturního domu Strážničan uskutečnil klubový koncert žáků tamní základní umělecké školy. Pokračování akce s názvem Na stage přilákalo nejen více návštěvníků, ale především účinkujících. Na pódiu se znovu vystřídali žáci i učitelé základní umělecké školy, kteří předvedli různé hudební styly i žánry. Ve Strážnici tak zazněly nejen předělávky známých hitů, ale také vlastní písně. Smyslem této akce, aby si děti zahráli jinou muziku, než hrají ve škole. Vybírají si písničky sami, je to jejich vlastní tvorba. No vlastně tvorba i přes té písničky jsou tady žánry od jazzu, rocku, popu, metalové muziky. Návštěvníci tak potleskem ocenili výkony šikovných kytaristek, houslového seskupení, speciálně vytvořené rodinné kapely nebo nečekané provedení známých hitů. Hallelujah.
Součástí akce byla také výstava fotek a skic nejen veselského umělce Vladimíra Bystrického, ale také samotných žáků a jejich rodičů. Na stěnách visely portréty nejen českých, ale i zahraničních hudebních hvězd. Když jsem tady byl, poprvé, tak jsem si to byl oblíbil ten prostor, jsem říkal, tady je krásná zeď, tady koberec, tady by něco mohlo viset. Tak jsem oslovil žáky 9. třídy z už školní a oni donesli pár fotek, někteří rodiče přidali. Hlavním motivem ale byla hudba, která provázela posluchače po celý páteční večer. Volné muzicírování, libovolné složení a různé styly a žánry znovu dodali akci na stage skvělou atmosféru a jedinečný šmrnc. A ve Strážnici ještě zůstaneme. Dům dětí a mládeže připravil na oslavu Dne dětí zahradní slavnost. Představili se na ní i jeho kroužky a soubory. Zábavné odpoledne zažili 2. června děti ze Strážnice. Na zahradě Domu dětí a mládeže pro ně byly připraveny atrakce jako skákací hrad nebo malování na obličej. Některé děti si poprvé v životě vyzkoušely řezbářské řemeslo. Ty menší využili herní prvky na zahradě a všechny mohly ochutnat sladkosti, třeba cukrovou vatu. Akce v této podobě, jak ji vidíte dnes, je 3. rokem. Předtím jí předcházela akademka domečku a před těma 3 rokama jsme to přehodnotili a využili jsme toho období, že je zároveň Den dětí a pořádáme to jako zahradní slavnost ke Dní dětí. Hlavní program probíhal na pódiu, kde se představili kroužky Domů dětí a mládeže, pro které to bylo vyvrcholení celého roku. Zahráli malí kytaristé, představilo se Mateřské centrum Klokánek, kroužek angličtiny i proslulý soubor Včeličky. Strážnický dům dětí a mládeže pečuje především o využití volného času dětí, které navštěvují základní nebo mateřskou školu. Chodit sem ale mohou i dospělí nebo maminky na mateřské dovolené s dětmi. Nabízíme zhruba kolem 20 až 30 kroužků každý rok. Samozřejmě ne vždy se všechno otevře, ale letos nám zhruba přes 20 kroužků jede a těch dětí je kolem, těch účastníků je kolem 500, ale dětí, co my sledujeme vlastně, ty školou povinných a studentů, tak je kolem 300. Provoz kroužků zahradní slavností vyvrcholil. Teď chystá domeček pobytové i příměstské tábory na letní prázdniny. V prostorách jezuitského sklepa ve Starém městě byla slavnostní vernisáží zahájena unikátní výstava. K vidění jsou zde totiž obrazy z uprchlického tábora Moria. Na ostrově Lesbos v současnosti přebývá více než 7 000 běženců, kteří už řadu měsíců či let žijí v otřesných podmínkách přeplněného uprchlického tábora Moria. Jejich duševní zdraví se v koloběhu zoufalství zhoršuje. Ostrůvkem naděje pro tyto lidi se v květnu roku 2018 stal The Hope Project Arts, který se soustředí hlavně na zlepšení jejich mentálního zdraví. Ty podmínky jsou strašné. To jsou opravdu strašné, tam je přes 7 000 lidí, žijí ve stanech, v létě, v zimě vlastně, v mrazu, jsou tam malé děti, jsou tam celé rodiny vlastně, muži, ženy, staří lidé, takže ty podmínky jsou opravdu strašné a ta perspektiva je vlastně nulová pro ně. V jedné nevelké místnosti kousek od kempu Moria vznikaly za finanční podpory dobrovolníků silné obrazy. Vytvořili je lidé různého věku z různých částí světa. Tito malíři nejsou pouze uprchlíci, jsou to mnohdy velmi talentovaní lidé, kteří museli opustit své rodiny i přátele. Jejich díla vypráví osobní příběhy, včetně velmi silných traumatizujících zážitků z jejich cesty do Evropy. Já si myslím, že každý, kdo se potká s těmito lidmi, tak pochopí, že jsou to lidé, kteří opustili všechno jenom proto, aby zachránili svůj holý život. A takový osud nás nenechává chladným. Ve snaze těmto lidem pomoci vytvořili organizátoři výstavy projekt na Hithitu a za obdržené peníze pro ně v Morii nakoupili obrazy, které nyní budou putovat po celé republice. Za ty peníze, které vybereme, ještě chceme udělat na konci roku z těch zbylých, co se neprodají aukci, a ty peníze, které se vlastně získají, tak oni by měli díky tomu zase si nakoupit ty materiály, ty barvy, vlastně plátna, štětce a tak, aby mohli vlastně v té činnosti pokračovat, protože někteří z nich jsou opravdu velmi nadaní. Putovní výstava, která se objeví například i v Poslanecké sněmovně, bude ukončena v říjnu tohoto roku. Už po 28. se mohly děti z Uherského Ostrohu zabavit v pohádkovém lese. Čekali tam na ně například čerti, vodník nebo krteček.
Každoročně se na začátku června slaví po celé republice Den dětí. Každá vesnice, obec či město chystá pro ty nejmenší různé zábavné programy. V Uherském Ostrohu se už osvědčil pohádkový les, který pořádá katolická mateřská škola ve spolupráci s Domem dětí a mládeže Pastelka. Tak já jsem paní Lesa a jsem tady s panem Lesa na prvním stanovišti a děti mají za úkol vlastně poznat listy stromů. A pak mají další úkol a to je takový trošku fyzický, mají prolézt pavučinou. To se každému malému návštěvníkovi podařilo, mohl tedy pokračovat na další stanoviště. Tam na děti čekali například vodník, čerti, princezna nebo perníková bába. V pohádkovém lese se mi nejvíc líbila pohádková postava jménem Krteček. Líbila se mi proto, že jsem si s ní mohl zahrát s balónem. Takže Krteček mi ten balón hodil a já jsem mu ho hodil zpátky. Po splnění všech úkolů se mohli malí caparti vrátit do areálu Ostrožské myslivny, kde byl připravený další program. Ten potěšil i dospělé návštěvníky. Je tam country muzika, je tam skákací hra, cukrová vata a je tam stín, takže lidi tam můžou odpočívat. Pohádkový les se stejně jako v loňském roce nenesl pouze v zábavném duchu, ale také v tom edukativním. Organizátoři zde opět společně s dětmi vysadili nové lípy. Město na Pajedla nabízí spoustu akcí i během letních prázdnin. Mezi ně patří například venkovní promítání filmů, výlety po Baťově kanálu či festivaly. Nejen krásnou přírodu, ale také historické památky či bohatý kulturní program. To vše nabízí na Pajedla v období prázdnin. Mezi místa, která by milovník architektury neměl vynechat, patří například radnice, zámek, barokní kostel svatého Bartoloměje či budova bývalého kláštera. Ti, co mají rádi zážitky, mohou zavítat do muzea nebo na Baťův kanál. Baťův kanál nabízí relax, zábavu pro každého. Lze si půjčit loďku, malou, člun, houseboat, nově pedalboat nebo vodní skútr a poznat krajinu z jiné perspektivy. Využít lze také pravidelné lodní linky, která nabízí během vyhlídkové jízdy také ochutnávku vín. Milovníci chmelového nápoje zase ocení festival malých pivovarů. Dále lze navštívit Oldies Party, svatováclavské slavnosti či setkání folklorních souborů Moravské chodníčky. Nebude chybět ani letní kino, které bude na nádvoří nového kláštera až do konce srpna. Ode mě to byla poslední zpráva. Užijte si den a já se na vás těším zase příště.